Bart s Milhousem jedou se školou na výlet. Hodně lepší. Furt bezpečnější než ten starý. Pozor, jde po sedadlo dál, díra se zvětšuje. Simure, děti si zase hrají u té díry. Nemělo by se to spravit? Jednou víš, že zkrátili rozpočet. Stejně mít peníze, spravil bych díravý výfuk. Podle mne může za špatné výsledky testu. Bojiště občanské války. Půl míle. Výborně, bojiště je už jen půl míle. Začněte brzdný manévr. O to vezmi ještě benzín. Tady máš kreditní kartu. A mentolku na potom. $5 za dítě, v loni byl vstup zdarma. Nový majitel. Naučný park, omlouváme se, ale musíme mít zisk. Ale my tolik peněz nemáme. Žádná škola si nemůže dovolit. Pravda a vědění. Nejlepší ředitel na světě. Tady je vstupné plus něco pro vás. Zařiďte, ať dostanu výklad navíc, ano? Ano, prosím, pane řediteli. Myslíš si, že je něco extra, co schrábnou tu řídovskou cenu? Nevím, co ty vojáci dělají, rozeznám jenom ty tlustý. Tak děti, výměna. Hej, chtějí se učit bez placení! No ne, udělejte si z pušek I! Utíkejte! Statuj! Měl jsem si ten bonbon skovat. Dělejte, naskočte! Počkejte!